Všechno to začalo před nějakými 5 týdny. Se zakazuje s účinností ode dne 11. března 2020 osobní přítomnost žáků a studentů na základním, středním a vyšším odborném vzdělávání. Už více než měsíc se vzděláváme na dálku pomocí počítačů a moderních technologií. Což když si vzpomeneme na to, jak to v českém školství vypadalo ještě nedávno, působí docela nepředstavitelně. Děcka, já vůbec netuším, jak se tohle z toho zapíná. Rád bych se dnes ohlédl za tím, jak to vypadá, jak to funguje, co je na tom dobré, co je na tom špatné a co si z toho třeba do budoucna můžeme vzít. Ale protože já už nějakou dobu nestuduju a nemůžu se tak k tomuhle tématu s čistým svědomím vyjadřovat, oslovil jsem na svém Instagramu a Twitteru spoustu z vás a v dnešním videu bych vám tak rád nabídnul co nejvíc možných názorů a pohledů nejen od žáků a studentů, ale i od učitelů, rodičů a odborníků. Je to pro nás pro všechny úplně nové téma, tak o něm pojďme diskutovat. Vážení a milí studenti, dovolte mi, abych se pokusil o tento určitý experiment. Experiment. Přesně tak nějak by se dalo nazvat to, co aktuálně prožívá české školství. Děkujeme Institutu Václava Klause za exaktní pojmenování. Google Classroom, Microsoft Teams, ale i bakaláři, mail nebo obyčejný messenger. Ze staré dobré věty... Tak zastavte si u mě u přestávce v kabinetu. ...se stalo něco jako zavolej mi po deváté na Skypeu. Jsme zkoušený. Po jednom vždycky se nás zavolá přes Skype, videohovor, ptá se nás na otázky jako u maturity a je to fajn. Aspoň nás to jako trochu připraví a donutí se připravovat. Já využívám hodně Socrative, což je takové online testování, a potom hodně využívám Kahoot. Je skvělé, že možností v roce 2020 máme skutečně spoustu. Na stranu druhou, to, že jich máme tolik, může být současně i nevýhoda. Jedna z mnoha věcí, asi podle mě ta nejdůležitější, je jednotnost zadání úkolů. Nám teď chodí e-maily, nám teď chodí zprávy přes bakaláře, nám teď chodí zprávy do Moodlu, teď zprávy přes Google Classroom a to jsou 4 služby, které musím kontrolovat, jestli na každý z nich nemám nějaký úkol. Mám vlastně 4 zdroje, ze kterých mi chodí úkoly. Bylo by super, kdyby ti učitelé zvládli nějakým způsobem mezi sebou komunikovat. Z některých škol nicméně zaznívá i naprostý opak tohoto přístupu. My jsme využili hned ten první den po té, co byly zavřené školy, k tomu, že jsme si celý učitelský sbor sedli a shodli jsme se, že to budeme zadávat úkoly, aby to nebylo jako, že každý to dělá jiným kanálem. Přijde nám, že toho učiva je podstatně víc, než by bylo v rámci normální výuky nebo prezenční výuky. Neřekl bych, že nám nějak rapidně narostly úkoly. Hlavně protože teď úkol rovná se aktivita, co bychom normálně dělali v hodině. Málo úkolů? Hodně úkolů? Sociální sítě jsou tohodle tématu plné. All in all jde ale o něco, co se skutečně liší školu od školy a učitel od učitele. Nicméně mezi těmi z vás, co jste vyplnili můj průzkum, spíše převažují ti, kterým se počet úkolů o něco zmenšil. Si volám se svými přáteli z jižních Čech. Tak mi přijde, že my oproti nim máme zase úkolů strašně málo. Moje kamarádka z jižních Čech právě, že někdy dělá úkoly aj 10 hodin. A úkoly na některých školách dokonce dospěly do značně specifického stádia bizarnosti. Strašně se omlouvám, pan Čalko, jestli se na to koukáte, ale třeba v našem těláku. Úkol udělat ve Wordu text o mém oblíbeném sportovci. To my posíláme aktivitu normálně za den. Nějakou větší, nějaký běh třeba. Já posílám třeba i aktivitu z Nintendo. To já bych asi musel posílat ty schody, co vždycky musím vyběhnout po tom, co si dole pod barákem vyzvednu KFC rozvoz. To je taky schody na tom, že nebudem známkovat. Pro mě jako učitele vlastně ty známky jako nejsou důležité. Ačkoliv i ministerstvo školství už vydalo doporučení, že známkovat by se nemělo, spousta učitelů na té klasické škále 1 až 5 stále lpí. Plně připravený na tuhle situaci nebyl nikdo, logicky. Co je avšak poměrně znatelně vidět, je to, že školy, které na technologie a online komunikaci brali nějaký zřetel už dřív, se nyní dokázaly i lépe a rychleji adaptovat. My už jsme nějakým způsobem měli zaběhlou tu výuku díky tomu, že jsme technická škola. My jsme stejně větším úkolů během toho školního roku dostávali na ten odevzdávací systém. Výuka u nás probíhá prakticky standardně, akorát to všechno probíhá přes Hangout a normálně se vlastně učíme od pondělí do pátku. Ty hodiny jsou o něco kratší, nejsou klasických 45 minut, ale 30 minut a nemáme 7 hodin, ale 6, takže ta výuka je o něco kratší, ale prakticky probíhá
normálně. To avšak nic nemění na tom, že učit se ve škole a učit se z domova je úplně něco jiného. Jsem měl rozhovor s pár rodiči a většina se vyjádřila v tom, že to dítě není zvyklé se doma učit. To prostě není prostředí, kde se tolik učíš. Jo? A já to mám já podobně. Jo? Já musím jít jakože do školy. Jasně, tady doma je to jednodušší v tom, že třeba není tolik testů, nebo jsou ty testy jednodušší, protože my máme testy s výběrem otázek a můžeme se třeba poradit s rodinou nebo něčím podobným. Je to lepší hlavně kvůli tomu, že mám čas udělat vlastně kdykoliv to můžu udělat, nenutíme do toho a hlavně je dobrý, že se mi třeba známky zlepšily prostě fakt o 2 stupně. Rozhodně velký plus bych viděla v tomhle domácím učení, že to vede k samostatnosti. Výhoda je, že si můžu sama rozvrhnout svůj režim. Mi to strašně dělá problémy v organizaci času, že potom se stává, že já se začnu soustředit na nějakou práci a během toho mi přijde 10 dalších e-mailů, já tam mám třeba v tom e-mailu otevřené jedno zadání a teď slyším ty notifikace na ty všechny další. Výuka po internetu mi vůbec nevyhovuje, protože mám pocit, jako kdyby mi něco unikalo, jako kdyby všichni chodili do školy, učili se něco nového, jenom já prostě seděla doma a byla úplně out of point. Jako jo, chybí mi takový to, že si můžu zajít rovnou za učitelem, když něco nechápu, ale zase se mi nezdá, že by ta komunikace přes maily byla tak špatná. Ohledně matematiky, tam je to potřeba pochopit, což se dělá na dálku hodně špatně. Studenti jsou tak spíš přetížení, jo, teda ti naši, jo, protože samozřejmě to všechno trvá déle, jim vlastně dáváte ty texty, a protože víte co, nebudete číst během jako online, jenže potom tam chybí ten jako okamžitý feedback. Co mě v tomhle hodně vyhovuje je, že nemusím psát testy. Já jsem člověk, který se hodně stresuje, věřím, že spoustu studentů to má podobně nebo stejně jako já. Testů máme strach, těžko se nám na ně učí, jsme ve stresu a kvůli tomu často podáme horší výkon. V tomhle mi víc vyhovují pracovní listy, které dostanu, protože si na nich můžu dát záležet. Jsem mnohem radši, když je můžu učiteli poslat, protože vím, že je to něco, co mám dobře a čím se chci prezentovat. Plusů a mínusů k domácí výuce máme spoustu. Celkově avšak váš pohled na ní poměrně vyrovnaný. Těch, kteří jsou nespokojeni, je jenom o pár procent víc. Fakt je takový, že v domácí výuce ještě nějakou dobu zůstaneme a do školních lavic se budeme vracet postupně. Už za pár dnů se budou moci vysokoškoláci začít připravovat ke skládání státnic. Od 11. května budou moci pořádnou přípravu zahájit i maturanti. Otevřou se individuální výuky na zuškách a jazykovkách a také školy při dětských domovech. Velký zlom nastane 25. května. To budou moci otevřít brány škol pro děti na prvním stupni. Doporučeno bude avšak učit se maximálně ve skupinkách po 15 dětech, tak aby každé z nich sedělo v lavici samotné. A co se roušek týče, tak ty ze zákona z nařízení vlády povinné nebudou. Bude to záležet na každém učiteli a každé škole, jestli je vyžadovat budou či nikoliv. Jediné místo, kde dle nařízení vlády jejich nošení povinné bude, budou chodby a společné prostory. Od 1. června pak bude možné skládat maturitní zkoušku a navštěvovat povinné školní praxe. V průběhu června pak proběhnou i přijímačky a občasné třídnické hodiny na druhém stupni základek, potažmo středních školách. Jak už jste asi pochopili, o nějakém běžném vyučování, pokud se bavíme o druhém stupni základek, středních školách anebo třeba vysokých školách, zde nepadá ani slovo. Ty se z největší pravděpodobností do lavic vrátí až v září a celý tento školní rok uzavřou online. Jednu dobu se uvažovalo, že bychom se do lavic mohli vrátit dřív, ale museli bychom dodržovat určitá hygienická a bezpečnostní opatření, jako třeba dostatečná hygiena, rozestupy mezi sebou a právě povinné nosení roušek. No a mně přišlo hrozně zajímavé položit vám otázku, zda by něco takového čistě teoreticky na vaší škole vůbec bylo možné. Takřka 2/3 z vás si něco takového vůbec nedokáží představit a pouze pro 10% z vás by něco takového ve vaší třídě, ve vaší škole nebyl absolutně žádný problém. Když už ale řeč o problémech, na tom jednom, hlavním, pro všechny společném, se shodují takřka všichni. Ministerstvo strašně málo komunikuje. Pro nás maturanty je pak těžký vlastně se na něco připravit, když vlastně nevíme na co. Nesmím, ne, já nesmím ještě maturovat.
koupat, kam se skoupat. Jednu dobu byla ve hře varianta, že by se letos maturita teoreticky nemusela skládat vůbec a byla by vystavena na základě průměru z posledních tří vysvědčení, to znamená obě vysvědčení ze třeťáku a první pololetí čtvrťáku, což rozpoutalo velkou společenskou diskuzi. Ty maturanti tu maturitu dostanou za ty známky, to je podle mě naprosto super. Je vidět, že prostě to školství není tak zkostnatělý, jak jsme si mysleli, ale potřebuje ještě velmi dlouhou cestu. Souhlasím s udělením maturit jednoduše řečeno zadarmo. Nevadilo by mi, kdyby se maturitní vysvědčení udělalo z předchozích vysvědčení, ale i odsun maturity je podle mě logickým řešením. Si myslím, že to je docela fér a ta maturita už by tak trochu mohla i vypadat normálně, než jako stresovat studenty a biflovat se. Si myslím, že na dnešní dobu už je to stejně trochu staromódní. Když ty maturity dostaneme jen tak, tak to pro ostatní bude mít menší váhu než ty jejich maturity. Mám pocit, že ta maturita potom je bezcenná. Hlavně co se týče ročníku pod náma, že jo? Ty si taky stěžou, že jo? Že? Proč já bych měl maturovat, když ročníky nade mnou nemuseli maturovat, že jo? Mně se tam asi nejvíc nelíbí jenom ten parametr, že by vzali poslední tři vysvědčení. Já bych klidně byla za to, kdyby vzali všechny vysvědčení za třeba ty 4 roky, protože přece jenom maturita je jakoby to, co jsme se za ty 4 roky naučili a je to jenom závěrečná zkouška toho všeho. V budoucnosti tak zaměstnavatelé budou hodně koukat na to, kdo maturoval tenhle rok a budou jim rovnou ukazovat dveře. Je obecně známo, že zaměstnavatelé většinou nekoukají na vysvědčení z maturit, stačí ten papír, že to máte. Měl bych v budoucnosti strach, že moje maturitní vysvědčení, ať už oficiálně ne, tak ale mezi lidmi bude mít menší váhu než to z jiných roků. To je podle mě umocněno i tím, že rok 2020 se bohužel velmi dobře pamatuje. To je docela dobrý point, to mě dosud vůbec nenapadlo. Až se o téhle pandemii budou učit budoucí generace, tak bude mezi budoucími studenty dějepisu pravděpodobně strašně populární, protože ten ročník si prostě bude zkrátka každý pamatovat. COVID-19 bude něco jako zlatá bula sicilská. Pojďme se ale ještě na chvíli vrátit k té komunikaci ze strany ministerstva. Od okamžiku, kdy ve společnosti poprvé zaznělo, že by maturita mohla být udělená takzvaně zadarmo, nebo respektive na základě tří předchozích vysvědčení, spoustu maturantů to uvrhlo do určité nejistoty a zmatenosti. Ale dokud se situace nevyjasní a nebudeme vědět, jak to s tou maturitou bude, jestli tak nebo onak, jsme v zásadě všichni Schrödingerovi maturanti. Na začátku karantény jsem to právě viděla jako velkou příležitost na to se naučit hromadu věcí. Četla jsem knížky a připravovala se, ale ve chvíli, kdy se nadhodilo téma toho, že se možná vůbec maturovat nebude, tak ze mě hrozně opadla motivace to vůbec dělat. Co se týče maturitních otázek, tak všichni ze třídy jsme si vybrali jedno maturitní téma nebo okruh, který jsme každý samostatně zpracovali a pak jsme si to rozposílali. Jenže jakmile vyhlásili karanténu, tak se na to moji spolužáci tak trošku vykašlali a počítají s tím, že dostanou tu maturitu zadarmo. Takže momentálně máme vypracovaný jenom pár otázek a přemýšlím, že si asi vypracuju sama. Ale obecně ten fakt, že až do poloviny května se budou muset studenti připravovat z domova a s učiteli komunikovat jen na dálku, komplikuje přípravu spousty z vás. Na jednu stranu mnohem delší svaťák, na stranu druhou to ale svaťák tak úplně není, protože stále probíhá výuka a celé to sebou přináší spoustu menších či větších komplikací. Maturanti z matematiky se nejsou schopni připravit tak dokonale, jako kdyby seděli ve škole. Jsou zavřené knihovny, takže můžu čerpat jenom z toho, co tady mám doma, a nebo v případě z internetu, a to třeba mi není úplně tak příjemné. Záslečná @holkazletné na Instagramu vytvořila web, co se maturantů týče, tak tam jsou maturitní otázky. Původně jsem k tomuhle byl poněkud skeptický, jelikož můj obor není něco zrovna běžného, tak jsem si myslel, že tam nenajdu z hola nic, ale byl jsem příjemně překvapen. Pro vysokoškoláky Národní knihovna připravila systém Grammarius, který v podstatě umožňuje přístup do databáze knih. Je super, že máme teďka víc času na třeba povinnou četbu do češtiny. Nemusíme v uvozovkách plýtvat svůj čas na hodinách, jako je třeba pro mě biologie. Jsou věci, ze kterých nematuruju a nechci se jim dál věnovat. A snad nejčastěji zmiňovanou krizovou stránkou domácí přípravy na maturitu jsou odborné praxe. Jelikož studuju odbornou školu, tak součástí mých maturit je maturita z praxe. To nejsem schopný provést doma. Nemám tady potřebné vybavení, nemám krávu. Máme málo praxe a nevím, jak zvládnu praktickou zkoušku, jestli se tam vrátíme v polovině května. Já chodím na uměleckou školu a konzultovat svoji praktickou maturitní práci přes mail je docela bolest občas, protože vlastně já třeba potřebuju něco rychle vyřešit
abych mohla pokračovat dál, ale učitel mi třeba odepíše až za 2 dny. Nemluvě o tom, že do úplně specifické situace se podle některých z vás dostávají učňáky s nástavbou. Jste 3 roky na učňáku. Na učňáku toho po vás samozřejmě moc nechtějí, protože učňák je učňák. No a pak se překlopíte na tu nástavbu a máte 2 roky na to, abyste do sebe všechno to, co jste do sebe nenahrotili, prostě dostali, ty vědomosti. Takže najednou prostě strašný boom, strašný přehoz na mnohem složitější látky, které většina ani nepochopí ze začátku. Samozřejmě časem se do toho dostanou. A teď si vemte, že v ten rok, kdy máte maturovat a fakt jako ještě dobíráte látky, které jste v životě neslyšeli, tak přijde tohle boom, jeďte domů a nějak si to udělejte. Jako z nějakých výkladů na internetu málo kdo z kluků to pochopí, třeba v matice. Takže za mě, pokud budeme maturovat a psát ty maturity, tak to nemůže dopadnout úplně dobře, pokud se tomu nebude nějak přilepšovat. Pojďme si to teď zhrnout. Od udělení maturit automaticky na základě průměru se nakonec upustilo. Vše proběhne standardním způsobem. Jedinou změnou oproti minulým létům bude, že se letos nebudou psát slohové práce. Vše by se, jak jsem již řekl, podle aktuálně dostupných informací mělo stihnout v průběhu června. Kdybychom to udělali tak, že maturity přesuneme do září, rozhodí se nám celý systém. Museli by se posunout přijímačky na vysoké školy, lidi by nevěděli, jestli si například pronajmout kolej nebo si hledat byt v daném městě. Podobným způsobem jako maturity by se pak měly vyvíjet i státnice na vysokých školách. Co se týče běžné vysokoškolské výuky, ta se poměrně zásadně liší škola od školy. Takže u nás na Karlovce se vlastně většina předmětů přesunula na Moodle, skoro všechny. A u některých tak máme i online přednášky pomocí Zoomu nebo pomocí Adobe. Co se týče nás, tak máme převážně samostudium s výjimkou jednoho předmětu, tam máme každý týden online hodinu. Vlastně netušíme, jak bude se zkouškama. Netušíme, kdy budou a hlavně jak budou, jestli se teda zachovají klasický ústní a písemní zkoušky, nebo jestli to proběhne nějakým jiným způsobem, nikdo neví. Zásadní verdikt padnul už okolo přijímaček na střední školy. Ty letos budou mít pouze 1 kolo místo původního plánu, kde měly být kola 2 a žákům se do jejich přijímačky měl počítat ten lepší ze 2 pokusů. 70% z žáků v mém průzkumu, které přijímačky právě letos čekají, se ale obává toho, že absence 1 pokusu navíc jim může v přijetí na jejich vysněnou školu uškodit. Protože nechápu, proč, když si jdeme jeden den napsat ten první termín, tak nechápu, proč nemůžu mít ani ten druhý. Jsem z toho více ve stresu. Věřím tomu, že nejenom já, ale dost lidí. Co se nejvíc bojím je, že přejdou třeba na průměry z vysvědčení, co teda doufám, že fakt neudělají. Nic takového se zatím naštěstí nechystá. Pracuji tak, že mám zakoupené sešitné přijímací zkoušky a vyplňuji si. A dívám se ještě na školu doma, která je 2x týdně. Škola doma. Projekt České televize, který se vysílá každé úterý a čtvrtek, vždycky po sama doma, a který má pomoci žákům právě s přípravou na přijímací zkoušky. Není to jediný z projektů, který aktuálně Česká televize spustila. Funguje například portál ČT Edu, kde najdeme spoustu vzdělávacích videí a hlavně pořad Učitelka, který má pomoci se vzděláváním na prvním stupni základních škol. Díváme se na učitelku, na 4. třídu, na 5. třídu, ale jenom na to, co já považuji za to, že je přínosné pro nás, pro to, co potřebujeme se učit. A co se mě tam hodně líbilo, byla občanka, ta byla dobrá, to jsme koukali všichni. Super. Ministerstvo školství je spoluautorem tohoto projektu, takže bych předpokládal, že ta výuka bude skutečně reprezentativní a nějakým způsobem normovaná. Tady to spíš vypadá, že každý z těch učitelů si připraví nějakou vlastní náplň té hodiny a těžko říct, do jaké míry je konzultovaná s ostatními odborníky a jestli těm dětem opravdu předáváme to nejdůležitější. To, že se tam výjimečně vyskytují i nějaké faktické chyby, svědčí o tom, že to spíše nebude tento přístup. Ale zase máme demonstraci různých přístupů různých pedagogů. Tak či tak, asi se shodneme na tom, že právě pro děti na základní škole, potažmo pro jejich rodiče či starší sourozence, je aktuální situace asi nejprekérnější. Je pro ně asi tak stejně prekérní, jako pro mě vyslovit slovo prekérní. Vůbec si nedokážu představit třeba prváci, jo, kde děláš jako písmena, matiku prostě, jo, a to je hodně drill. Učitel sice má učit, ale není
není to o kvantu u toho učiva, ale spíš o způsobu práce. Takže pokud ta paní učitelka si zavedla děti nějakým způsobem, tak ty děti v tom doma docela v pohodě pokračují a že se nestihne probrat úplně všechno, to bych neviděla jako to podstatné. Učitelé se sice možná snaží, ale myslím si, že je to hlavně na rodičích a pokud ti rodiče jim to nevysvětlí, tak ty děcka nebudou umět vůbec nic z té školy. A těch mladších dětí prostě u toho musí být ten rodič, nebo je u toho ten rodič, vlastně taky o to jako vytěžuje. A ten rodič má svých problémů. Já teda si myslím, že to je jako těžký pro lidi, kteří nejsou vybavení počítačema. Já už mám nějakých 300 zpráv v e-mailu a já bych nebyla schopná se v tom orientovat, byť to teda rozhazujeme do složek a tak. Ale my si to všechno tiskneme a potom vlastně to děláme a odčárkováváme nebo odtykováváme, že je hotovo. Něco musíme nafotit, poslat učiteli zpět, že je to hotové, on to zase nějak jako pošle nám řešení, aby my jsme si to zkontrolovali podle toho, je to prostě strašně složitý za mě. V podstatě ty děcka, když bych jim to já nevysvětlila předtím, tak nejsou schopni spoustu věcí udělat. Samozřejmě každý to nevyužije, ale ten, kdo to využije, tak mu to moc přeju, že má možnost mluvit s tím dítětem, což nám z dnešního života mizí. Tam, kde bych věděla plus, ta rodina si je blíž. Představa, že bych pracovala jako zdravotnice nebo doktor a musíš mít služby a být v nemocnici a potom přijít na chviličku domů se vyspat a druhý den zas, tak jako kdy se ty rodiče mají věnovat těm dětem? Právě děti na prvním stupni základek se, jak již v tomhletom videu zaznělo, do školních lavic vrátí jako první. Všichni se totiž ve finále tak nějak shodují na tom, že učitel je pro takhle malé děti neskutečně důležitou autoritou, kterou ve výuce nových věcí zkrátka potřebují. Já bych nechtěla být učitel. Teďka já bych nechtěla být za žádnou cenu učitel, který má dávat těm dětskám takhle na dálku ty úlohy. Protože to je tak nevděčný a tak těžký. To je myšlenka, která si myslím, že by v tomhletom videu bez pochyby měla zaznít. All in all, můžeme jim vyčítat spoustu chyb, zmatků, to, že třeba nedokáží pořádně odhadnout množství učiva, anebo nedokáží skrz technologie vysvětlit látku tak, jak by to dokázali v reálném životě, hezky ve škole, z očí do očí. Je ale potřeba brát v potaz, že jsou ve stejné nezávidění hodné situace jako každý z nás. A je to pro ně zkrátka všechno úplně nové. Navíc, průměrný věk učitelů v českých školách je 47 let. Tak to jim ten pomalejší rozjezd přece nemůžeme vyčítat. Já úplně chápu prostě ty učitele, kteří ze dne na den museli změnit svoji výuku úplně diametrálně. A takže rozumím tomu, proč si s tím někdo nedovede poradit. Jestli můžu kritizovat teda kroky ministerstva nebo obecně vlády, tak si myslím, že tam měla udělat aspoň třeba 2 dny mezeru a ne zavřít školy ze dne na den. To byl hrozný šok. Učitelé potřebovali aspoň ten den nebo dva na to, aby to nějak zpracovali a aby se to vrátilo do nějakých kolejí. To, že si teď zkoušíme tolik nových věcí, by se ale mohlo odrazit v tom, jak bude školství vypadat v budoucnu. Na místě, podle mě v tenhle okamžik, pomalu ale jistě začíná být otázka, co si z toho můžeme vzít. Já si myslím, že se třeba tímto možná i trošičku ty učitelé jakože všimnou toho, že když máme jako tu elektronickou podobu, tak to je příjemnější a pohodlnější. Je to tedy příležitost využít současné krizové situace a naučit se nový systém, s nímž jistě budeme ve školách i ve firmách pracovat i později. Co doufám, tak je to, že díky téhle karanténní situaci vyplavou na povrch jako diskuze, které byly opomíjené a zároveň strašně potřební v tomhle školství. Jako je otázka maturit, otázka vlastně zkoušení, otázka celého toho systému, otázka digitalizace školství a tohodle, protože to je podle mě strašně důležitý. Ale většina škol si teď zkouší prostě něco novýho a to samo o sobě je super. Takže znovu uvažujeme o tom, jak učíme, co je pro nás důležitý. Tohle video nemá a ani nemůže mít za cíl říct, že je něco automaticky správně nebo automaticky špatně. A nebo vám začít dávat přednášky o tom, že tohle co byste dělat měli a tohle co byste dělat neměli. Rád bych ale tímhletím videem otevřel určitou diskuzi. Napište mi dolů do komentářů, jak vám to celé vyhovuje.
co je na tom podle vás dobré, co je na tom podle vás špatné, co si z toho třeba do budoucna můžeme vzít. Rád bych rozvinul slušnou a neútočnou diskuzi mezi studenty, učiteli či náhodnými kolemjdoucími, ale hlavně se prosím, zkusme při tom všem navzájem respektovat. Taky děkuji všem, co mi jakoukoliv formou pomohli s tímhletím videem, který bylo celý jeden takový velký experiment, který vůbec nemám tušení, jak dopadlo, jestli byl vůbec nějakým způsobem přínosný a zajímavý. Takže jestli máte nějaký feedback k tomuhle formátu, který jsem tady dneska zkoušel, tak mi určitě napište na můj Twitter nebo na můj Instagram. Všechno čtu, rád o tom s vámi budu debatovat, rád to spolu s vámi budu pilovat a budu jedině rád, když se budete mít krásně a zase příště se tady na tomhle kanále sejdeme. Mějte se krásně a čau.